pomáda stačila zezlátnout. Stačil prodej desky překročit ten limit, který je nutný k tomu, aby to album mohlo být oceněno zlatou deskou. V každém případě je to i vaše zásluha, že jsme pocílili zlaté desky, vás, diváků, ale zároveň také vás, všech, kteří se na těch pěkných divadlech tady každý večer s pomádou představení tady rvete očím diváků. Takže děkuji vám, děkuji Edovi, děkuji Murtovi a doufám, že se uvidíme na příštím představení. Děkuji.